verše uvádí Indiana Jones a tajemná soška. Byl jednou starý moudrý indián, který žil na malém zapadlém ostrově v Tichém oceánu. Ostrov tvořila ostrá skaliska a velká neprostupná džungle, ve které měl indián své týpí. Často chodíval na velký kámen, kdyby vaření byl jako velký koníček. Pane bože, chvopí se. Ještě, že mám svou oblíbenou pozorku. Najednou uviděl na vodě člun a v něm muže, který na něj horlivě mával. Indián se ale ostýchal skočit do vody a tak čekal, až ho příboj donese ke břehu. Dobrý den, kdo vyráčíte být? Já být Indiana Jones. Těší mě, já jsem starý Indián. Co tu pohledáváte? Hledám sošku starých Inků. To je co říká. Myslím, že někde na pobřeží je nějaký otvor. Možná bychom tam mohli začít pátrat. Pomůžu vám. Indián nabídl Indiana Jonesovi na posilenění ze svých zásobníků a společně se vydali do jeskyně na pobřeží, kde by podle něj mohla soška být schovaná. Tak, tudy musíme jít. A bacha, jsou na té Po dalších nástrahách jeskyně s padajícími balvany a utrávenými šípy došli ke studánce, kde byla na dně ukrytá zlatá soška. Takže můžeme vrátit. Po další úspěšné výpravě se Indiana Jones vrací zpátky domů.